Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends, těch nejzajímavějších novinek za poslední půl týden stručně a srozumitelně pro všechny, co už dávno zařezávají. Jo. Ups. Tento díl se vrhneme na období od neděle 3. do středy 6. března. A začneme zajímavostma. V Česku poprvé od roku 1969 zemřel pacient na záškrt. Byl to sice 82-letý, ale aktivní a sportovně založený senior, takže se nemoc dá považovat za primární příčinu úmrtí. Další nemoc, proti které se běžně očkuje, ale přesto je na vzestupu, je černý kašel. Chytě ho i vedry. Takže v člověku to vyvolává otázku, jestli kvůli covidu si lidé nezhnusili očkování obecně. Pokud mezi takové patříte, tak snad vám ulehčí, když budete vědět, že vědci zkontrolovali muže z Německa, který si těch proti COVID-19 nechal píchnout prý až 217. Podle studie prý absolutně žádné vedlejší účinky. Jen teda asi zjevně to nemá v hlavě srovnaný, ale to tam muselo být už předtím, že jo? V Číně budí kontroverze toto vysuté dětské hřiště zavěšené nad propastí. Já v tom problém nevidím. Rodiče furt chtějí, aby se jejich ratolesti pořádně provětrali, tak tady se můžou pořádně prolítnout. Někdy až 100 metrů. No a jestli vám tohle přišlo moc ofenzivní, tak dnešně cancelněte. Nejdřív se koukněte na tuto streamerku Majo. Tato česká twitcherka má údajně půl roku řidičák, ale to jí nebrání svoje schopnosti za volantem už vystavovat na internetu. Na záznam jela v obci 110 km za hodinu. Její vysvětlení pro takovou nebezpečnou jízdu kolem autobusové zastávky s vystupujícími lidmi byla, že chtěla půjčený vůz pořádně potůrovat. Kritiku lidí nechápe. Udělám čo charitu pro děti, dáme jim dárky, vole, oni řeknou, no a co? No a co jako? Když jim dáme pejskům kokinka a hračky, půjdeme je vyvenčit, no a co jako, že to udělala? No a co, p***o? Ale když, vole, jedu rychleji než mám, vole, co? To ti jebe? To ti jebe? No to nie, no to nie! I charity nikdo neváží, protože s největší pravděpodobností u minimálně jedné nepředala vybrané peníze. Nevím, jestli případ řeší policie, ale tady jsou podle mě jasné důkazy, takže doufám, že to řešit začne. Kamo, tam hrozně lidí taguje policajty. Si jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, let's go. Lidi jako tato streamerka nám, internetovým tvůrcům, dělají špatné jméno. Ani bulvár neunikne spravedlnosti. Vydavatelství Blesku musí zaplatit herci Kaiserovi 400 000 korun odškodné za to, že ho mylně v článku označili jako příbuzného komunistického prezidenta Zápotockého. Farmáři se ve čtvrtek chystají znova najet traktory do Prahy. Minister zemědělství Výborný pro ně nějaké peníze splašil, ale prý to není dost, aby je to uspokojilo. Rada centrály Českomoravské konfederace odborových svazů potvrdila, že Josef Středula již není šéfem odboru kvůli neplacení poplatků. On sám uznal, že je lajdák, ale že už je zpět a o místo si znovu řekne. Jeho zvolení ale potřebuje souhlas odborářů a některým z nich leží v žaludku třeba za podporu Danuše Nerudové, kterou vyjádřil, když odstoupil z prezidentských voleb. Do Česka dorazil francouzský prezident Emmanuel Macron, aby podpořil naši iniciativu o nákupu dělostřelecké munice pro Ukrajinu a navázal na pařížský sněm o její obraně. Upřesnil, že v dolné době Francie neplánuje vyslat své vojáky na Ukrajinu, ale že by se státy neměly bát o tom diskutovat, protože válka skutečně probíhá na evropském území a Evropy se týká. Qui a lancé la guerre en Ukraine? Vladimir Poutine. Qui menace, quoi que nous fassions, quoi que nous disions avec l'arme nucléaire? Le président Poutine. Také když přijel, tak s prezidentem Petrem Pavlem si držel ruku až 29 vteřin. Většímu projevu úcty už chybí snad jen brežněvský polibek. No, vypadá to, Andreji, že Macron má nového nejlepšího kámoše. Babišovi proto musí stačit náhrada v podobě ukrofobního kohouta Silvera. Tohle je Silver. Nemá rád ukrajinské obilí, protože říká, že je kontaminované. Na rozdíl od Fialy, Výborného a celé ty party, která ničí naši zemi. Že Silver, co na to říkáš? A kdo vlastní tu půdu na Ukrajině? No ty nadnárodní společnosti, ty oligarchové, takže Ukrajině z toho aj tak zůstane úplně prd a zničí celé evropské zemědělství. A Silver žere jenom české obilí, že jo? Řekni něco. No?
No. Videa si utahoval ministr vnitra Rakušan. Ten u toho nebyl připásaný, takže si udělal ostudu také. Tohle je pan Babiš. Nemá rád fakta a tak šíří lži a bludy. Nežerte mu to. Ty řeči jsou opravdu kontaminované. Předseda strany Starostů jinak upřednostnil svou kampaň před setkáním ministrů vnitra v Bruselu, kam místo sebe poslal náměstka. Na debatě bez cenzury ve Vyškově pak měl spoustu lidí, kteří kampaňovali také. Janu Peterkovou, Jindřicha Vávru, Láďu Vrábela, Jana Špačka nebo i pomyslného krále Facebooku. Teď se vám představím. Já jsem král Miroslav Tarzan Meresjev. Jsem tímto králem z boží vůle. To, že DNA má frekvenční, vlnový a lingvistický vlastnosti, z kterých jsou pak ty biochemický, to si můžete zjistit, když začnete studovat DNA. Panu ministrovi nevadí, že je obviněný, protože úřad antimonopolní dospěl k závěru, že postup obviněného, což je ministerstvo vnitra, jak můžete porušovat zákonné podmínky, když jste ministr? Mám pro vás jeden krásný oznáček. Není to tak dávno, kdy jsme slavili 75. výročí boje proti banderovcům v Československu. Pokud vy nejste fašista, nejste nacista, tak věřím, že tenhle oznáček nehodíte do koše, ale že si ho budete hrdě nosit na hrudi. Jak jistě víte, lidské tělo vlastně chřadne v průběhu věku. Byl bych rád, kdybychom vlastně zastavili diskriminaci, zejména toho, že od 40. roku věku se zvyšuje riziko zvětšení prostaty až o 70%. Byl bych rád, kdyby v politice byli lidé, kteří nemají zvětšenou prostatu, kdyby sám jste byl naposledy na vyšetření prostaty. Vím, že vám je přes 40 let, je to veřejná informace, takže chci tímto apelovat na všechny, choďte na ty vyšetření, je to fakt důležitý. Děkuju. O předvolební kampaň už se snaží i lidovci. Předseda Marian Jurečka chtěl ukázat, že díky nim mohou matky zvládat děti i práci zároveň. Tím ale naštval jak své tradiční voliče, kteří si myslí, že ženy patří jen do domácnosti, tak i ty progresivnější, kterým se nelíbí, že tu ženu v kuchyni vyobrazili. Na Slovensku se blíží prezidentské volby, dosluhující prezidentka Čaputová ohlásila, že už do nich kandidovat nebude, ale přesto chudák pořád nemá pokoj. Nyní se jí přes noc vlámala do domu 25-letá žena, která údajně křičela, že ji zabije. Potom, co ji spacifikovala ochranka, byla převezena do nemocnice s psychotickou poruchou. Slovenský premiér Fico od svého zvolení vyvolával svými projevy na zvednutá obočí zástupců západních zemí. A teď byl absolutně překvapený, když Itálie stáhla svoji protivzdušnou obranu, kterou Slovensku půjčila. Teraz odídu aj Taliani. A já se pýtám, kdo bude pre Boha chránit naše atomové elektrárně a další strategické cíle. Nemám pocit, že by to někoho trápilo. Jakože ano, měla to být náhrada za předchozí systém S-300, který předchozí vláda poslala na Ukrajinu, ale před kým potřebuje Fico chránit, když přece Rusko je kámož, ne? Další kritiku Robert Fico sklidil tím, že prohlásil, že kdyby byl prezident, odvolá předsedu ústavního soudu. Vzhledem k tomu, že pravděpodobným vítězem voleb bude jeho koaliční partner, tak k tomu možná i dojde. Pro západní kandidát Korčok podle průzkumu by sice vyhrál první kolo, ale prohraje proti spojené síle voličů Pellegriniho a Danka. No a naše oblíbená ministryně kultury Šimkovičová prý plánuje podat návrh na výměnu vedení veřejnoprávní televize. To volí na návrh vlády parlament. Argentinský prezident Milei na žádné návrhy ale nečekal a nechal rovnou zavřít státní tiskovou agenturu Telam. Budovu obklíčila policie, stránky byly zhozeny a zaměstnancům bylo řečeno, ať do práce nechodí. Podle prezidenta s motorovkou to byla hlásná trouba opozice. Nejvyšší soud USA jednohlasně zrušil verdikt kolorádského soudu, který zakazoval Donaldu Trumpovi účastnit se prezidentských primárek kvůli jeho zapojení ve spouře. Takže vše může být jasný, jak by dopadly podobné pokusy jiných států. Ve volebním superúterý Joe Biden vyhrál ve všech 15 státech, Trump také, až na jeden Vermont, kde by raději za republikánskou kandidátku Nikki Haleyovou. To je už ale jasné, že souboj nevyhraje a svoji kandidaturu zastavila. Pokud se situací nezamíchají nějakým způsobem soudy, tak rematch Trumpa proti Bidenovi už je snad zcela jasný. Ukrajincům se podařilo za pomoci bezpilotních člunů potopit další plavidlo ruské černomořské flotily
a to nejmodernější výsadkovou loď Sergej Kotov. Na druhou stranu Rusům se poprvé od začátku války podařilo zničit raketový systém HIMARS. Hlava ruské zbrojní společnosti Rostek uvedla, že jeho opěvaný moderní tank T-14 Armata je moc drahý na výrobu, takže se místo toho soustředí na levnější modely, aby jich mohli udělat více. Bývalý prezident Ruska, místopředseda Rady bezpečnosti Medvěděv, na přednášce opět vyzdvihoval Rusko jako impérium, citoval Putina, že jeho hranice nikde nekončí a ukázal mapu, kde z Ukrajiny zbyla jen Kyjevská oblast. Rusové se dostali k tajnému rozhovoru německých generálů, kde mimo jiné řešili možné použití nejmodernějších německých raket Taurus ke zničení Kerského mostu. Kreml si kvůli tomu předvolal německého velvyslance. Němci to nejdřív označovali jako rozsáhlou dezinformační kampaň Ruska, následně ale ministerstvo obrany vydalo prohlášení, že k úniku informací skutečně došlo. Tipem je to, že ono prohlášení bylo na stránkách zaheslováno heslem 1234, které ještě bylo napsáno pod tím. Jestli to je představa Němců o kyberbezpečnosti, není divu, že rozhovor líknul. Aby toho nebylo málo, když se k tématu vyjadřoval německý kancléř Olaf Scholz, vyzradil na Francii a Velkou Británii, že jejich specialisté pomáhají s odpalováním střel dlouhého doletu přímo na Ukrajině. Další věc, co Rusy extrémně nazlobřila, je cvičení nordické části NATO. Ano. Nordická část NATO. Něco, co před 2 lety vůbec neexistovalo, ale díky Putinovi, který zapříčinil vstup Švédska a Finska do aliance, má teď ve Skandinávii v uvozovkách provokace, který se zúčastní až 20 000 vojáků. Proč ale NATO pořád existuje, když se Varšavský pakt, kvůli kterému vzniklo, už rozpadl? Díví se Elon Musk na své sociální síti. Text vyvolal emoce, zareagoval mu pod něj i prezident Lotyšska. Lidé mu skrze komunitní poznámky pod příspěvek píchnuli, že Varšavský pakt vznikl až 6 let po NATO. Zdá se, že Elon brzy Community Notes zruší. Na Haiti byl vyhlášen výjimečný stav poté, co ozbrojené gangy vtrhly v hlavním městě do věznic a osvobodili tisíce trestanců. Latinskoamerická země se zmítá v čím dál větším násilí od roku 2021, kdy tam byl žoldáky zavražděn prezident. Internetové kabely v Rudém moři u Jemenu nadále někdo ničí. Jemenští povstalci ale popírají, že by to byli oni. Shodou okolností došlo v úterý k masivní výpadku některých vysoce užívaných služeb, hlavně Messengeru a Facebooku, které se chovaly, jak kdyby vám někdo ukradl účet. Elon Musk se tak mohl své konkurenci vysmát, aspoň něco dobré pro něj, protože teď nemá úplně ideální období. Vlastník Amazonu Jeff Bezos ho předehnal jako nejbohatšího člověka planety, protože Amazonu stoupá hodnota akcí, zatímco Tesla klesá. Tohle na jeho adresu prohlásil Elon před 6 lety, mimochodem, uzrál jak víno. The likes of Jeff Bezos. Jeff who? Ale nejenom, že mu byl zamítnut obří bonus 1,3 bilionu korun z Tesly, ale ještě k tomu právníci, co ho pro firmu vybojovali, chtějí ze sumy podstatnou část, a to 140 miliard korun, takže 1/10 těch peněz nezůstane ani ve firmě, ve které on má stále podíl 20%. OpenAI, kterou zažaloval, zveřejnila jeho e-maily, kde jim v minulosti prakticky radil, aby udělala to, z čeho je nyní obvinil. 4 bývalí vysocí manažeři Twitteru ho zažalovali kvůli tomu, že je donutil opustit firmu, ale zamítl jim odstupné. A nakonec v německé gigafaktory na Tesly odešel proud, protože ekoaktivisté podpálili sloup s vedením. Nelíbí se jim, že továrna se plánuje rozšiřovat do blízkého lesa, tak se tam následně zabydleli v korunách stromů. Jak v Polsku si zase demonstrantky sebrali pozornost národního orchestru, aby lidem sdělili, že náš svět zanikne. Klasická hudba taky zaniká, nemusíte to chudáku ještě stěžovat. Softwarový inženýr Twitteru vzal pofidernost chozením z Vision Pro na veřejnosti na úplně jiný level. Natáčel s ním totiž svoji vlastní svatbu. Měl mít prý vzpomínky na nejlepší den svého života. Paráda. Takhle si může navždy připomínat, že se zachoval jak vocas. Nice. Novináři použili umělou inteligenci k tomu, aby vystopovali teroristku frakce Rudé armády. AI vzalo její dobové fotky a porovnávalo je s fotkami žen současnosti. Odhalilo tak ženu s falešným italským pasem v Berlíně, kterou policie po více jak 30 letech zadržela. Berou nám možnost zašívací! Pokud jste si říkali, jak daleko došla ta technologie, která dokázala rozhýbat ústa fotek dvou diktátorů tak, aby zpívali, tak ano. Je to mnohem dál. Pomalu už to nejde rozeznat od reality a je potřeba už jen fotka a zvuková stopa. Nástroj si pohyb ústy vygeneruje sám.
them lick the balls at him just appalled that so many things that pissed them off it's impossible with a list of Bylo odhaleno pokračování RPGčka Gridfall. První díl měl lehce nadprůměrné hodnocení, tak uvidíme, jestli autoři si polepšili. No a s druhým dílem Duny v kinech bylo také ideální ukázat první pohled na gameplay záběry survival MMOčka Dune Awakening. Jestli jste také hráli hodně Conan Exiles od těch samých tvůrců jako já, tak je vám dost jasné, proč se v traileru neobjevily žádné záběry souboje zblízka. A nyní dobrá zpráva pro všechny ty, co se zdráhali koupit lehtivé hry na Steamu, kvůli tomu, aby je za jejich nekopary neodsoudili jejich přátelé. Steam přidává totiž funkci soukromé kolekce, kam si můžete titul přidat a na vašem profilu se nic z nich objevovat nebude. Tento díl sponzorovalo datové pokušení. Datlové pokušení.cz, firma mojí ségry, vy máte kód HERDIN15, se kterým dostanete slevu 15% k vaší objednávce. Velice doporučuji samozřejmě. A nyní to nejlepší z československého Twitche. O můj bože, ten bounce. To je jak ta japonská streamerka. Jenom místo toho, aby byla třikrát na jedné obrazovce vedle sebe, tak je to všechno kondenzovaného do jednoho. Znášející se a klesající se jako obláčky na nebi. Jak je vůbec možný, že to tady jde posrat? Jak je to? Když to víš Arcane, tak máš pak ještě extra bleedy. Já. Perfektní dismount, ty vole. Ten byl krásný. Raketomet. Ale má to jenom jednu raketu, jo? Tohle jo. To si nech, jestli zase přijde třeba ten velký. Jo. To je debil. No tak to jsem neviděl. No ale já jsem to nechtěl použít, něco to automaticky se aktivovalo v ruce. To je debil. To je debil. Chápě Magor, musíme ho dostat. Musím se třeba stupovat. To si děláš, prdel. To jsou kreténi. Bumek tady není samo. Buma! Já jsem... Kokot! Let's fight him. Right side. One enemy remaining. To je neuvěřitelný. Pane bože, ty jsi takovej idiot. Když vlastně... Pičo. Co tady děláš, župči? Ty jsi zastavil a pak se teleportnul, to už mi nedělej. Kdo si myslíš, že seš, tyjo, co si to dovoluješ? Možná kdybyste měl ty svoje zasný bludy a nevyskakoval mi furt z auta jako nějaký zasný paragán. Já jsem z toho auta vylezl, protože jsi zastavil. Ale hovno jsem zastavil, jedu celou dobu. Zase narazí. Teďka si jdeš ze silnice. A čo? Aby se fakt někam nenarazil, k***a, zavři držku. Víš co, já vím, co tě spraví. Ty vole! Tak seš úplnej čudák, chceš to smažit nebo co? Halo? Pamatuješ si, jak jsi tady skončil ty? Tě skoro odvezli pod zem. Naskenuj ten QR kód. Jo, to jsem vlastně chtěl předtím udělat, co? Tady je totiž jeden z nálepek jako QR kód, tak počkej, já si to schovám na skenu. To mě zajímá. Mě to hackne mobil, vážně. Kamo, vážně? Vážně? Super, děkuju, bez toho. Je to ještě na Discordu Snowrunnerů někdo psal, že za to dostane člověk nějaký free jako vozidlo, nebo co to tam kdo psal. Aha, dobrý, no. Udělal jsem, co jsem měl a nikdo neumřel. Dokud čekal, no.
Co budeš dělat teď? No, get the hell out of here. Steal the first horse I come across and ride until dawn, far, far away from here. Napadlo mě. Tady. Vem si to. Vy si se chcete podívat na ty hodiny, tohle se říkává pro cizince, jo? Tak já vám ukážu přesně, jak na návod na hodiny, jo? Takže si stoupnete tímhle směrem a nějak odsud to vychází na 30 kroků. Jo, to máte od tohle a udělejte přibližně 15 kroků, 30 k tomu, k měkáči. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tady máte hodiny. A takhle zjistíte čas, kolik je. Tak to by bylo všechno, přátelé, zítra ve čtvrtek bude opět game show, další pokoušej štěstí, budou tam Minecraft hvězdy, jako je Javo, Kelo a Gamer, budu se velice těšit, jestli přijdete, budu rád, jinak se uvidíme v neděli u dalšího dílu Week of Legends, děkuji za podporu, mějte se krásně, ahoj. Dobrá komunita je to, co streamera tvoří, když tu bolí nebo hoří, tak ho tě podporí. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky, nad loupou otázkou sedí a trhá si vrásky. Dobrá komunita je to, co streamera tvoří, když tu boří nebo hoří, tak ho vždy podpoří. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky, nad loupou otázkou sedí a trhá vrásky. Dobrá, to by stačilo.